Galerii Středočeského kraje se rozdávala ocenění. Přijeli si pro ně účastníci výtvarné soutěže, kterou uspořádal Středočeský kraj. Ty nejlepší výtvarné práce ocenila hejtmanka Středočeského kraje Petra Pecková nebo také vnuk Jiřího Hanzelky. Právě tomuto cestovateli a cestování obecně byl letošní ročník soutěže věnován. Tematicky se soutěž věnovala odkazu Jiřího Hanzelky a Miroslava Zikmunda a cestování v jejich době, a do soutěže tedy děti zasílali práce, ve kterých výtvarně stvárňovali téma cestování a objevování světa. Byla nějaká specifická kritéria? Víceméně jenom ta formální, právě ta technika nebo specifika té techniky, plošná práce to měla být, nepřijímali jsme prostorové a video, a jinak to byl jenom rozměr toho, té výtvarné práce, a vlastně co se týká techniky jako takové výtvarné, tak to žádné omezení nemělo. Nejvíce cen si suverénně převzali žáci Mladoboleslavské základní umělecké školy. Vítězná díla byla vystavena přímo v prostorách Středočeské galerie, kam si je vedení kraje kromě udělování cen přijelo prohlédnout. Já jsem nesmírně ráda, že Středočeská galerie GASK udělala tuto soutěž. Ona vždycky tematicky rok co rok dá nějaké téma a na to téma je vyhlášena výtvarná soutěž, což je prima. Teď se zapojilo poměrně hodně škol, je to zhruba téměř 180 děl a moc se na ta díla těším. Je to na téma cestování a kéž bychom si to cestování už zase všichni užili, a nejvíc ty děti. Letošní ročník měl vlastně proběhnout už loni ke stému výroční narození Jiřího Hanzelky. Z důvodu pandemie byla ale soutěž neustále posouvána až do vyhlášení letos v červnu. Celkem soutěžilo 176 prací z 18 středočeských škol. Porota pak udělila celkem 15 cen. Jan Varga, Televize Praha.